Takže čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska bych si chtěl popovídat, kdy bude sakra Brawl Talk. Samozřejmě všichni jsme se těšili, že bude v sobotu, samozřejmě, že nebyl. Tak jsem prostě hledal, jakože nehledal se dá říct, ale prostě jsem chtěl, myslel jsem si prostě, že bude v sobotu, ale nebyl. Takže určitě bych typoval, že by byl normálně ve středu. Ale prostě když nebyl v sobotu, tak mě to totálně naštvalo. Prostě jsem byl totálně naštvaný, nedokázal jsem to udržet prostě. Jsem prostě se stěčil na novýho brawlera, na nový update. Ale chtělo by to normálně remodel Star Dropu, kámo. Ty rare a super rare mě totálně serou. Prostě mě to štve. Chtělo by to prostě Star Drop rework, že... A taky v Brawl Talku minulým říkali, že Mythic a Legendary budou za gemy. Samozřejmě, že nejsou, takže... Prostě nevím, kdy budou, no. Takže se mějte lidi a čus.